Je to na domluvě, záleží to na domluvě, jsme jenom lidi. Takže já zadarmo, let's go. A je. Yes. Máme ho tady, král Pablo, dámy a Zdarec. Teď mi řekni kár. Chceš to slyšet? Jo. Tak ti řeknu kár. Fakt máš jediný štěstí, že to tady je takhle pod kamerou, abych ti tady takovou plesku, že by se sposral, to ti říkám. Proč se tak bavíš? Já ti říkám, že jsi kundal, že jsi mrtka. Já ti říkám, že jsi mrtka, jsi kokot. Jsi mrtka nebo něco takovýho? Proč mi říkáš karbuzerante? Protože jsme se tomu smáli oba dva a najednou ti to přijde hrozný. Jak se píčo tady teď omluv, kundo? Jsem si tě omluvil na video, to ti nestačí? Omluv se tady mě do očí. A proč bych to dělal? A proč to děláš teda na kameře schválně? Podívej se, jak se chováš, Pablo. Proč to děláš schválně na kameře? Jak na kameře? Kameru jsem zapnul kvůli Jardovi. My jsme se bavili. Nebudem to vypínat, natáčej. Co, boj se? Já se nebojím. Pustím jednu na tu držku, more zmrdere. Ale ne, jakoby v klidu, jsme se tomu smáli, kámo, všechno bylo v pohodě. Ty to znáš? Ale dobře, stačí to napsat. Stačí říct, hej Martine, neříkej mi tak, já bych řekl, OK, nebudu. Když o nic nešlo. Poslouchejte, jestli chcete natáčet, z nás koniny nedělajte, to jedna věc. A dělal jsem někdy? A jestli nechcete, aby tady skakali mačety a sekery, tak se brzy uklidněte. Já taky. Ale stačilo říct reálně. Napsat. Stačilo napsat, hej Martine, sere mě to už mi tak neříkej. OK? A pohoda, ne? Co si dělal jeden z druhého prdel? No. Jako reálně. O to šlo. Petardy, brosky!